Dove si capitano? Proč mi se dávají Už ve první. Začněte. Musím to ta liška, vole. Udržování vždycky tady tam. Mě se ztratila. Dobrý. Co to má, co se tam málo? Nevím, co trefil, že už byl otočený. Nevím, co to Furt stejný všechno. Já v obraně uděláme změnu, budeš tam ty a Borek teďko. Dejme ty a Borek. Určitě běž se postavit, dej se na nesmysl. Takže nebude nikomu nahrávat. Jako Musíš normálně. mít 3 body, Denis. Máš tam posilu do obrany, ale jo. Okay, to Aby se barevně ladili. Jak rychle gól, už mi aspoň ten jeden. Hele, Sola. Hele, První gól zase. rychlejší než předtím. Předtím byl 25, teď 19. No, ale jak to dopadlo pak? No, to je otázka, jestli bude průběh stejný, že jo? To se dovíme za chvíli. První vyhrání, hoši. Přesně, no. Máme drtivý nástupy do utkání. Za Maťás, to byla šlupka teda. Aspoň něco mám. No ještě, že ten tvůj offside přelídl, vy. Co? To je nohuza. No, nevím, by to celé nepřišlo. No jo. Chvíli, má polštář. Hele, to bude rychlý. No, ale bylo vyrovná. Minule jste měli ten začátek pomalejší o 6 sekund. No, ještě, že jeden dal břevno a druhý se netrefil prázdný. Ne, on to vytečil. No. Pojď Oliver, pojď před kasu, před kasu. Jo, a tam někdo, tam někdo. Ještě. Bory těžko, ten je na střílech. Nebej si moc za hráčem. Už tady jsme to hráli, stranu od toho se vezete středem. Karel, výborně. Honzo, před hráčem. Růža, postoj! No zase stojí na rovnaný jak tvrdý. Pojď, dělej, pojď, střídej. Maxi, daj to na stranu, dej to středem. Šílej. Nepřihraje, tyjo. Hej, kdy tam A to přihrála, přesně má. to do prázdní dám. My jsme takový gol dostali. Pojď. Karlo, logicky. Máš tam dva útočky, to našel. Jak můžeš jít střídat? To byl moc, ne? Já už to mám. To už byla horší 4-2. Jo! A on ten balonek buď nevidí, nebo
každý mine. Bylo to takový metrové. Dva! Pojď! Pojď, ale pojď! Hele! To je střelec ten tam. Bum! To byla šlupka. Ale gol. Jenom branka. Ono si to samo neuhraje. Připadalo, že si tam nohou. Maťa se to jenom trefilo. O, Bory tam poslal šlupku a je to gol, to je jasný. Dáňo, už ty jsi to byl rád, vej? No, tak 2-0 jsme letos ještě neprohráli, ale my jsme 2-0 mockrát ani nevedli, takže... To asi proto. To je optimismus. Hele, Míša, šlupka! Yeah. Věď! Nevyjede. Rozhodčí, trochu se přesouváme, trošku ty nožičky rozběháme, ne? To, jako píska tamhle odsaď, to jako asi byl, jo, ale... A on může být sám? Tak jako může, ale musí běhat. Ne, Jasně, že byl, ale... Až to bude těsný, tak se líbím do Aro. Michale, nabídni mu to mačáku! Ale Michal, dobře. Ano. Dobře. To je ono. Ještě. Mantinel. A pojď tebe. Ještě to nejde. Dej mu! Círa! Ještě Honzo, hop! Je, končil na to Michal. Hele, Vojtík. Honzo! Pas boje! Karsujka, Masia. Můžeš pomalu, kluci. Růža! Postoj! Ty jsi zase narovnaný! Je mu to prostě prohlédnu betonem. On napne nohy a stojí. Buď mě to trefí, nebo mě to netrefí. Záda. Záda. Dane blíž! Dane blíž! S ním, Dane! Davide, koho máš? Brankáře. Kliku, že se zatočil. Davide! Hráče obsaď! Ty nechytáš! No, jako tak, s takovouhle kluci za chvilku nevedem. Ty to bude 3-2, to bude rychlý průběh. No, to. Pojďme, jo, naběhni si nikam. Pojď Petr, zavři to, všichni Čenda. Čenda. Tak tadyhle zase. Jsme nebyli v tom mejkáči. Ty jo. Ani nebude. To netrefí ten balón, ale opravdu ne. Ještě ani jednou. Tref ten balón. Dobře. Výborně, Petr, výborně. Pojď se, jenom to dostat za červenou. Oni, že to tady vyvážíme, místo abyste to dělali tak jako asi. Daj, pojď!
To je rána. Měli celý máněk modrý. No a další střel. Wow, to byla štěpka, další. Neumím se celou. Bohužel, že už nájelo. Pojďme. Kuba, to máš, jo? Pojďte to zvednout. Petře, skvěle, hezky, výborně, paráda. Hezky, Zina. Pojď to, ale tam blíky to mají tak, zaj tam. Třeba když to máme náhle, to musí tam doletět, tam ten balonek nedoletí ani ke kruhu. Čekaj se, balonek. Ty to máš bývat, neboj. Ty vole, zase díra. Pojď blíž! Nebo pomoc, Kubo! Počkejte se probrat. Zase jste přestali hrát. Koukáte na něj, neobsazujete. Pojď tam! Pojď, jdeme! Jo, vyvednou to za červenou, za červenou! Oni jsou tam a furt je to u nás. Teď ztratíš balón a tam je zase golovka. Pojď dozadu! Backhand! Pojď blíž! Kde seš zase, Davide? Mateo. Dáda! Hezky to udělal. To jsou 30 kasou! To je zbytečný, to bylo vlastně 11. Pojď to báj! Běž! Míček. Běž! Davide! Mě nerozhodil. Nevím. Jdi, Čendo! Kasou máte! Pojď, Vojto, udělej ho! Manďáku, prolomnout! Co tam přijel? Ty vole, hoši se obehrajou mezi sebou. Ale Vojti. Ty šanci, viď? Nedáš? Dole, pomož, dole! Ty, Vojti, krásně. Dejte jim hole! Můžou mít volnou hůl? Hezky, Vojti. No! Jednička tam ještě zůstane, jo? Jednička tam ještě zůstane. Paňo, můžete, zůstaňte ještě chvíli. Jednička s dekama, jo? Pojďte. Vojtě, schválím, krásný střídání u tebe. Čečen. Čendo, gola. Těno pomohlo ti to běžná. No, pojď se podpořit, chyby se stávají. Běž dolů! Běž dolů! No,
Já říkal, když přijel. Dáme s tím? To střídání sami, tyhle, to jsme jiné. Pojď, Zabel! Víš, jak to jde. No, Tak se snaž, ještě není konec. Za to bohužel není ještě konec, právě. To je přesně. Na chvíli odpadnete, hoší. A to. Tomáši, to pojď dolů. Olivere. To není nic nečekaného takového, protože ty už Právě. vždycky čendá. Černá. Hezky. Teda nečekal. Já se to splašilo asi. No to makáme, i zpátky. Teď neseva matrasu. Hej, Honzo! Karel! Jsem kuchal zase. Tady ho rád. Pánové, obsaďte si každý svýho! Michal, pojď sem. Jsem kuchal ty 2 na 1. Střílet a před kasu! Pojď to výběh! Kříž! Pojď! Před kasou! Ty. To byl faul! To je tam podrazej. To zase to není ani vyloučený. Já tomu nerozumím. Doběh. Celá jednička. Proč před tu kasu, když ten Karel střílí? Tě podrazil, ne? Předpokládám. On mi strčil nohu, on mi strčil takovou. Oni ještě se to jako Jít na to koukal, stál přímo tady. protože, že prý zraněný hráč, tak to Jo. ale prostě přerušil. Pojď! No, vadí, samozřejmě snad nepřeběhnu do hřiště. Zaber!